Zdravím všechny, vítejte na mém kanále, na tomhle novém kanále. A já mám fakt teď pocit, jak kdybych natáčela zase před 6 lety poprvé. Je to v podstatě tak, protože tenhle kanál je úplně nový. Jestli mě neznáte a nejdete z mýho starého kanálu, tak když tak vlastně jsem se založila nový kanál, což je tenhle ten, protože na mém starém kanále bylo už spoustu let zablokovaná monetizace. Takže tím pádem já jsem byla tak nějak donucena si založit nový kanál. A došla jsem k tomu, že tohle video bude Q&A, protože já miluju Q&A. Já nevím, jak jste na tom vy, ale já popravdě, ono se říká, že Q&A je ta nejlenivější forma videa, kterou může YouTuber udělat. A ono to je pravda, protože jako nechat si poslat otázky a tady na ně odpovídat je fakt jako to nejjednodušší, co můžete dělat. Ale na druhou stranu, já sama Q&A mám hrozně ráda, jak je natáčet, tak na ně koukat, protože mám pocit, že tady prostě si tak jako můžeme povídat. To, co vás zajímá, já vám na to budu přímo odpovídat, takže ačkoliv je to fakt mega, mega lazy věc, tak já to fakt mám ráda. Jdeme se vrhnout na otázky, které jste mi psali na mém Instagramu. Vydělává ti už YouTube. Moc bych ti to přála. Seš vážně inspirací v tom, jak jsi svá. Tohle to mě tak strašně hřeje u srdce, protože moje fanbase, to je debilní slovo, ale lidi, co koukají na moje videa, tak jsou fakt vy, opět prostě nevím, proč mluvím jako o někom cizím. Vy jste fakt úplně neuvěřitelný, protože já asi před rokem jsem do svého videa hodila nějakou cizí hudbu, takže jsem tam pak měla reklamu a vypadalo to, že z toho mám prachy, že to jsou moje reklamy. Ale jako opak je pravdou, ty prachy šly prostě někomu úplně jinému a někdo mi do komentářů psal, že to je krásný, že už YouTube mám peníze, takže mi to přejou. A já jsem prostě říkala, ježišmarja, jako to asi ani nezasloužím. Ale furt z toho teda peníze nejsou, ale doufejme, že třeba jednou budou tímhle způsobem. Nejsem si vědoma, že bych za celou dobu, co jsem natáčela na YouTube, porušila jakýkoliv podmínky, které oni mají pro autory, tak pro jakoby prosledující, že jsem nikdy nepsala sprostě nebo tak. Nedělám content, který by porušoval jejich smluvní podmínky. Ani nevím, kdy se tohle stalo, protože jak říkám, on ten kanál už je fakt starý, myslím si, že jsem ho zakládala v roce 2015 a protože jsem tam vždycky jako chvilku natáčela, chvilku ne, tak nevím, nedokážu říct, kdy přišlo k tomu zlomu, kdy jsem najednou tam měla, že moje videa nejsou spoplatnitelný. Takže nevím. Nevím, kde jsem udělala tu chybu, ale to je ten důvod, proč jsem přešla na tenhle nový kanál, protože si myslím, že s vaší pomocí, s tím, že mi dáte odběr tady na ten nový kanál, budete koukat na ty videa, takže se snad dostaneme alespoň trošku poblíž tomu místu, kde jsme byli předtím. Jako důvod, proč jsem se k tomu rozhoupala až teď, po tolika letech, je to, že mi bylo líto vlastně opustit kanál, kde mám 7000 odběratelů a začínat někde jinde, prostě úplně na nule. Jako. Na druhou stranu bude hustý znova pokořit jako tu tisícovku, ale jako už je to prostě, jako už to tady jednou bylo. Cítíš se dospěle. Popravdě se cítím dospělejš, než jsem se cítila dřív. A může za to jedna jediná věc, a to, že jsem se odstěhovala z domu. Nebo jako by tak nějak odstěhovala. No já tam pořád jako mám v plánu jezdit, jenom teď vlastně, jak byly zavřený okresy, tak já jsem byla v Praze. Už měsíc a půl jsem vlastně neviděla svůj domov, což jako bylo pro mě dřív neuvěřitelný. A tím pádem, jak jsem tady musela řešit úplně všechno, musela jsem si prostě kupovat jídlo, trávím teď i spoustu času sama, jakože úplně sama, že jsou dny, kdy prostě nevidím vůbec nikoho cizího, žádného člověka, takže jsem byla nucena se sebou více zžít, což byl pro mě jako pro introverta jako skvělý zážitek, ale na druhou stranu už i já jsem pocítila, že jako nemůžu tady vyjít na chodbu a říct jako hele, pojď si se mnou povídat nebo tak, a když si tady já neuvařím, když si tady já neuklidím, já nenakoupím jídlo, tak to tady prostě nebude. Takže tohle to byl krásný hit té reality s tím, že mám pořád jakoby za sebou rodinu, vím, že kdyby cokoliv, tak mamce můžu zavolat, ale už si ošahávám tu dospělost a myslím si, že tenhle měsíc mě nehorázně posunul. Ono jako celkově tenhle ten rok, kdy vlastně skoro úplně všichni vysokoškoláci byli nuceni být doma a nebýt na kolejích a na bytech v Praze a v jiných městech, tak je to zase jako popostrčilo zpátky. Já sama, když mi bylo těch 19 a přišla jsem na výšku, tak pro mě to bylo mnohem ostřejší, jakoby stát se dospělým a tak nějak už jsem se na to zvykla a potom jsem zase mohla být doma a jako úplně jsem se odnaučila se o sebe starat
A tímhle, jak jsem do toho zaplula už po druhý, tak už si fakt připadám mnohem připravenější na ten život. Jaký byl pohovor? Já jsem totiž před týdnem přibližně dělala pohovor na jednu práci. Byl to online pohovor a bylo to teda dost zvláštní, protože mi pořád vypadával internet. Jinak to byl první pohovor jakože na real práci, že to nebylo prostě nějaký hostesky a nebo někde prostě vypomáhat. Je to práce v administrativě, takže jakoby něco velkého, ale na druhou stranu už to v CVčku bude něco lepšího, než jako být ta hosteska. Pokud chcete tip na to, jak zvládnout pohovor, tak si najděte takový ty nejvíc užívaný otázky, které při pohovoru zaznívají a oni tam fakt zaznívají. Není to prostě jako nějaký kec nebo kliše, ono se na to ti zaměstnavatelé fakt ptají, protože to jsou věci, které reálně chce každý slyšet. Trpěla jsi někdy depresemi? Ve své podstatě já jsem spíš melancholik než cokoliv jiného. Pro mě jsou velkým ukazatelem moje deníky, protože já jsem si třeba od první třídy psala deníky a vylejvala jsem si tam ty emoce. A když se do toho podívám teď, tak zjistím, že jsem byla strašně depresivní člověk, že jsem mi stala nějaká věc. Já jsem o tom radši napsala nějakou krátkou prózu a úplně jsem se tam jako vybrečela, až to jako šlo do sebevražd. Jako samozřejmě nikdy jsem si nic neudělala, ale vždycky jsem měla sklony spíš se na věci koukat negativně, což mě potom v dospělosti doběhlo, což vlastně byl ten důvod, proč jsem šla k psychologovi. Ale pokud někdo trpí depresema, tak si myslím, že ta nejzásadnější věc, co musíte udělat, je přiznat se, že se ve vás něco děje, nesnažit se to nějak zamíst. Nejlepší věc, co můžete udělat, je najít odborníka a přiznat si to a pak najít odborníka, protože ve spoustě případech si prostě ten člověk už nedokáže sám pomoct. A current relationship status and some tea. Ak to nie je príliš osobné. Příliš osobní to není, ale já jsem v tomhle dost nudná, protože já vztah nemám. Už ho nemám vlastně roka půl přibližně. A já nevím, já teď mám fakt pocit, že se v mém životě děje tolik věcí, že já bych absolutně nestíhala ještě ten čas věnovat svému partnerovi. Ačkoliv vím, že je krásný mít partnera, sama samotný se mi potom někdy stýská, protože spoustu mých přátel jsou zadaný, anebo prostě jako se aspoň vídají s někým a něco se děje, ale já mám prostě ty své kamarády teď v životě a zároveň dávám fakt mega moc času do tohohle z toho. Prostě YouTube mi sežere strašně moc času a do toho dělám školu. Pořád jsem názoru, že vztah prostě přijde v momentě, kdy to nejmín čekáte a přijde to vždycky v ten správný moment, takže já vztah rozhodně nějak nevyhledávám, sice jsem měla Tinder jeden čas, ale jako nikam to nevedlo. Rada pro své budoucí já, využít každou příležitost, protože jak jsme teď všichni ztratili rok života v podstatě, mi přijde, že nám toho tak nehorazně moc uniklo. Takže když třeba se vám do života vhodí nějaká příležitost, jako může to být pracovní příležitost, anebo jet někam s kamarádama a vy jste třeba nejdřív nadšený a pak si říkáte jako jako nechce se mi a budu radši doma, tak ne, jako život je o tom neustále pokořovat tu komfortní zónu, protože v komfortní zóně vy se absolutně nikam neposunete, musíte ji vždycky překročit a ona se zvětší. Ono zase si v tom novém prostředí uděláte takový to svoje a bude vám v tom dobře na nějakou dobu. A vy to zase musíte překročit. Takže jako život je pořád o překonávání vlastní komfortní zóny a tím se posouváte. Na jaké své životní rozhodnutí si nejvíc pyšná? Určitě na to, kdy jsem se rozhodla dát ven to, že natáčím na YouTube, protože já jsem natáčela asi 3 roky v naprostém utajení, že jakmile na můj kanál někdo náhodou přišel, tak já jsem všechno smazala a prostě jako absolutně jsem o tom nemluvila. Bylo to pro mě hrozný tabu, protože prostě jsem se bála. Jako bála jsem se toho, že třeba přijdu do třídy a někdo tam bude pouštět moje videa. Jako to bylo pro mě úplně jako hrozný trauma. Takže jsem to tajila a potom až vlastně, když jsem šla na vejšku, tak jsem si řekla prostě fuck it a hodila jsem to na Instagram, kde mě sledovali i lidi jako z mýho města. A bylo to nejlepší rozhodnutí v mém životě v podstatě. Nevšimejte si toho bordelu tam, jo, ale já tady mám okno a mám pocit, že mám tuhle stranu v obličeji hrozně tmavou. Jsi pro plastiky, například rty, prsa. Netýká se to nějakých nehod, kde má člověk znetvořenou tvář. Takhle, myslím si, že ten člověk, který přemýšlí o plastice, tak by si měl projít takovýma myšlenkovýma etapama, kdy v první řadě si řekne, co se mu teda na sobě nelíbí, jak by to chtěl změnit a hlavně proč by to měl změnit. Pokud je to jenom proto, aby se zalíbil ostatním, tak to prosím vás nedělejte. Já jsem úplně uchylná na lidskou přirozenost. Baví mě, že každý člověk je úplně jiný. To, jak každý smýšlí jinak, tak každý vypadá jinak a to je na tomto krásný, ta individualita. A tím pádem, pokud někdo si chce nechat zmenšit nos, zvětšit rty,
cokoliv prostě udělat s obličejem, jenom proto, zvětšit prsa, jenom proto, aby zaujmul ostatní lidi, nebo aby zaujmul kluky, jako když to dělá holka proto, aby se líbila klukům, tak pane bože, to je fakt. A nejhorší, že vám to řeknou i kluci. Sice jako každý kluk má rád hezkou holku, ale na druhou stranu oni fakt nemají rádi, když ta holka prostě je umělá. Mám klučičí kamarády kolem sebe a když jim řeknu, že jsem přemýšlela nad zvětšením rtu, tak nechodíme spolu nebo tak, ale řeknou mi, že takhle vypadám stokrát líp, než kdybych prostě ty rty měla uměle nafouknutý, protože ono to je vidět. Za prvý může se to prostě jakkoliv pokazit a za druhý už prostě šahnete do toho božího díla a přijde mi to zbytečný. Ale na druhou stranu, pokud je to fakt komplex, který vás trápí už spoustu let a je to kvůli vám, že vy sami se chcete podívat do zrcadla a nevnímat tu věc jako problém, tak si myslím, že pokud to takhle dostatečně promyslíte, ať se jedná o cokoliv, tak je to váš život. Nemíním absolutně zasahovat do cizího života a umím si představit situace, kdy i já bych se odhodlala k nějakým závažnějším krokům na mém obličeji. Bude nějaký byt tour. Já jsem se vlastně se mnou přestěhovala a už se jako zase odstěhovávám. Tady na tom bytě budu bydlet ještě pár dnů a potom se stěhujeme na byt, kde bude se mnou bydlet i Polly, kterou znáte. A Benny, který ho můžete znát zase z vlogu z Říma. A ještě jeden člověk, který ho neznáte. A tím pádem, když tam budou lidi, kteří jsou jako mi takhle blízký a jsou zvyklí na to, že natáčím, tak si myslím, že tam určitě bude nějaký beach tour a room tour a že to bude prostě úplně skvělý místo na natáčení. Jsi oko s tím, když za tebou někdo přijde na ulici. Já to miluju. Mně právě kolikrát někdo napíše, že mě někde viděl, ale že se bál za mnou přijít, tak já si říkám prostě pane bože, já vím, že já se fakt můžu tvářit někdy úplně jako naštvaně na ulici, jo, protože mě to říká spoustu lidí, že prostě můj odpočívací výraz vypadá, že jsem prostě naštvaná, ale není to pravda. Jakmile ke mně přijdete, tak já se začnu smát. Takže pokud byste mě někde viděli, tak za mnou přijďte a fakt jako stačí si říct prostě, jak se máme a tak a já jsem z toho pak úplně. Mě to většinou fakt jako potěší na ještě další dva dny dopředu. Vysněné auto. Tesla. Já byl Tesla. Jak jsi se odpoutala od povinnosti trávit každé volno s rodinou a začala trávit čas víc s přáteli? Takhle, mě to trvalo dlouho a hlavně já jsem sama začala preferovat trávit čas s kamarádama, až když jsem si našla ty pravý kamarády. Ono, až když fakt jako najdeš lidi, se kterýma ti je stoprocentně dobře, tak k ním za najednou začneš mít podobný vztah, jako máš k té rodině. A takhle jsem to měla já. Že já pořád absolutně miluji svou rodinu, to je úplně samozřejmost pro mě. Ale když jsem s těma správnýma lidma, což jsou třeba ti, se kterýma budu bydlet, tak já už v tom nedělám rozdíl, jestli prostě jedu domů, anebo budu tam bydlet s nima. A myslím si, že na každého člověka někde čekají takovýhle lidi, ale že se k ním prostě musíte dostat. Takže pro mě to bylo hodně přirozený a zároveň to přišlo docela pozdě, že já jsem se s nima začala bavit, až když jsem byla na vejšce. Takže jako do 19. Já jsem si připadala komfortněji s rodinou, než s kamarádama, až na nějaký výjimky. Tak jo, to je asi poslední otázka, ať to nemá zase ty vole hodinu. Budu moc ráda, když mi dáte odběr na tenhle ten kanál a uvidíme se opět v dalším videu.